Takže zdar lidi, vítejte u dalšího videa. Nemusím ani říkat kde, protože to na kanálu DPH Media, což je vidět. Po dlouhý době, což byly tak dva měsíce, kdy bylo poslední video, tak dva měsíce uběhly od té doby, co bylo uveřejněný. Což teda tomu úplně přesně nevěřím, ale to je úplně jedno. Protože tohle video není kvůli tomu, abych se tak extrémně vrátil do minulosti a díval se zpátky. Důležitý je, že tohle video jsem potřeboval prostě udělat, protože jsem měl prostě takovej vnitřní pocit, že bez tohohle videa bych nemohl dál navázat, že by to prostě bylo jako kdyby se... Je to jako kdybyste se v půlce svačiny, který jíte, napili vody, a to napití vody je přesně ta přestávka, kterou já jsem ty dva měsíce měl. No přestávka, ono se tomu nedá říct přestávka, prostě když se někomu nechce, tak nedělá nic. No. A když se někomu hodně nechce, tak už nedělá vůbec nic, no. Konečně jsem si řekl, že konec toho připravování pomyslného, je čas začít něco dělat. Mám radost teď v poslední době, protože se mi hodně věcí daří. Jestli byste se dívali, proč mám tohle triko? To jsem dostal za pomoc mý škole. Při výpomoci při vyrábění výrobku expozitu. Vyráběli jsme takový objekt, já vám tady ukážu obrázek. Dejme tomu, že je tady. Tak tohle jsme dělali na Schola Pragensis, na festival škol. Ještě jsme pak byli někde jinde, takže jsme za to dostali tohle tričko, který se mi vážně moc líbí. I když jsem čekal, že bude trošku jiný. Ale vážně se mi líbí. Tady je prostě logo školy, tady střední odborná škola multimediální a propagační tvorby. Sama až takový borec, že dokážu poznat nějaký tyhle ty fonty. Tohle je Eduso a to je použitý font Jokerman, to jsem si 100% jistý. Na tohle to je Old Time Newspaper, tohle to nevím přesně, ale mohl by to být, ale nemyslím si to, velký Jokerman, jako velký ten font. Tohle je font Go This Code, nebo nějak tak, nejsem si s tím úplně jistý. A tohle to je Hobo STD, abych nekecal, to nevadí. Každopádně tohle tričko jsem dostal, moc se mi líbí. Počkej, že jsem ho dostal za pomoc propagaci školy. My mohli rovnou dát 3 trika. Kolik lidí uvidí tohle video? Třeba. No vidíš, je to propagace hned jak svině. A nejdůležitější je, že jsem začal pracovat na hardyošinných pokusech. 2. Ty už jsem vlastně měl rozpracovaný. Pár věcí jsem tam pokazil, takže jsem to musel dělat úplně od znova. A vůbec toho nelituju, ještě to teda není úplně hotový. Já bych chtěl povídat o těch videích, ten jejich příběh, protože každá věc má příběh, třeba tohle triko, jenomže ona je to prostě strašně dlouhý a dává to před každý video, tím se to video prostě kazí, třeba prostě fakt, že HDO šílený pokusy 2 byly točený o den dřív než HDO šílený pokusy 1, to je prostě taky zajímavý, ale nemůžu to přeto dát, protože je to pořád a už by se to tím prostě zkazilo. Tak se nám prostě začalo dařit a začal se dařit celý ten projekt. Tomuhle z tomu okamžiku máme 36 odběratelů a 3528 zhlédnutí. Z toho u výbuchu petardy v domě z hardošených pokusů má 2290 zhlédnutí, což je extrémně dost. Vemte si, že před dvouma měsícema to mělo 125 zhlédnutí, teď to má 2290. Nevím, jestli jsem si to bral jako, že je to... Ne, nebral jsem si to jako sranda, protože je to vážně točený seriózně a je to takový možná až moc slušný, že teď bych to možná dělal víc jakoby zábavný, že bych tam neměl takový, že bych se tolik nemračil, nebo já nevím, já to nebudu dále rozebírat, takže byl bych rád, aby se i tomu druhému dílu takhle zadařilo. Máte na co těšit, protože dva díly hardyošinných pokusů už jsou natočený a tři mám naplánovaný. Takže ztrácejte věrnost DPH Media, protože DPH Media se snaží, ale nemá čas. Protože ve škole volna jakože je to střední odborná propagační tvorby, tak to neznamená, že se tam neučíme, že? Mě šlo, abych měl na vysvědčení samý dvojky a bo dvojky z těch předmětů, kde se učí, ne? Kde se kreslí a tak. Každopádně DPH Media potřebuje předělat. To neříkám. Protože tady je The Season Begins October 2013, což v říjnu jako... Mám dva, tak furt točíš. No něco no. Něco točíš.
Tak konečně, to bylo taková, takový nechutný Inception. Někdo se mi vloupal do videa, že kanál DPH Media potřebuje změnu. Už tady v tom horním úvodním obrázku, kde je The Season Begins a zmáčklý hlavy, protože nevěděl jsem, jak se to na ten YouTube dělá, aby to tam bylo normálně vidět. Budu to muset teď dosavadně tam dát prostě nějaký úplně random obrázek, protože tohle je fakt nechutný. Season Begins, October 2013. Říjen nebyl špatný měsíc. U nás byli bratranci, hodně produktivní návštěva. Takže máme takový dvě parodie věcí, které se normálně dějou a takhle. Nějaký informace o tom kanále, protože 36 odběratelů už není zanedbatelný a už by se s tím, prostě už bychom měli nějak vypadat. To je všechno zajímavý, že jo? Třeba jako tyhle bodky. Takže díky za zhlédnutí tohle videa až do konce. Jsem řekl tady všechno důležitý a nebudu už se dál rozkecávat. Děkuju za všechny odběry, zhlédnutí a těšte se na další videa, které budou. Teď už můžu.